Několik tisíc návštěvníků zavítalo o víkendu do Kroměříže, kde představitelé Zlínského kraje, města Kroměříž a okresní agrární komory vzdali hold zemědělcům a poděkovali za letošní úrodu. Tradičně bohatý doprovodný program a kulturní vystoupení folklorních souborů i letos organizátoři doplnili o několik novinek. Letos je to například tady kousek, takový koutek lidových řemeslníků, kde máme 6 řemeslníků, lidé si mohou zkoušet například košíkářství, je tam kovář, krajkářka, ukázka krojů s výkladem a další věci. Ačkoliv žně letos kvůli nepříznivému počasí postupují pomaleji, výnosy jsou vyšší než v loňském roce. Stojí zatím pochopitelně velmi dobré přírodní podmínky, ale také píle českých zemědělců. Oblečen ve valašském kroji, který si dává právě jen pro tuto jedinou příležitost v roce, jim za obětavou práci poděkoval i hejtman Zlínského kraje Radim Holiš. Pokud se o tu krajinu nebudeme starat, tak ta krajina prostě spustne, zvlčí, nebude fungovat. Zemědělci dokonce dokáží z té krajiny i vytáhnout něco pro nás důležitého, a to jsou potraviny, nebo spíše produkty, z kterých se vyrábějí potraviny. No a pokud k tomu připojí ještě i tu starost o tu půdu, aby se na to dívali tím správným selským rozumem, že se musí dobře přihnojovat, že se musí dobře kypřit, že se musí starat o to, aby voda z těch polí neutekla rychle, aby se odpařovala akorát a zároveň, aby tam všude někde byl nějaký strom, aby tam byl stín, aby prostě ta půda nevysychala. Tak to jsou věci, s kterými nám ti zemědělci můžou pomoct. Letní kulturní program v Kroměříži ale dožínkami zdaleka nekončí. Už tento víkend se na Velkém náměstí uskuteční 27. ročník Mezinárodního festivalu vojenských hudeb. O týden později se pak budou konat velkolepé oslavy 760 let existence města Kroměříž. Je tady velká akce zase na Velkém náměstí, 760 slavíme všichni, když bude pěkně, čeká možná i 10 000 lidí. Budou tady kapely, máme tu nějaký balonkový happening 17 hodin, akce pro děti, kolotoče. Oslavy výročí založení města Kroměříž podpoří ve stejný den, tedy v sobotu 2. září, také akce nazvaná Ahoj léto. Ta vedle řady atrakcí pro děti a bohatého kulturního programu pro jejich rodiče nabídne také plavby lodí po řece Moravě pro všechny zájemce zcela zdarma.